No, vítejte u dalšího videíčka, který bude top 5 učitelů, který se můžete setkat. První místo, vyhazovač. Ej, pane Fufíkovi. Co? Myslím, že opisujete. Ne, proč? Ne, prostě se opisoval do kouta. Už zas. Dobře. Bez pera. Rychláč. Takže... co tady se kraje za učitele? A to se bylo konec hodiny. Děkuji. Kdy jsme se toho nic naučili. Dobře, make-upka. Vítejte, žáci. Dneska si budeme učit chemii. A víte, tohle se nemohu pracovat. Komu musím holku zbolit. První fail na jednom videu. Top 4 flipbukáč. Takhle. Ježiši Krištofe, znova to děláš. Mě to baví, mě to baví. Víš, že ti ho paní učitelka zabaví na necelý školní rok? Paní učitelko! Co, Ronalde? Výstup na nejhorší dohlídka. Toto z vás. To je taková ta šukavka. Hej, Krištofe, nečmelej zbytečně své pero, protože si ho vypíšeš a budeš mít po něm, budeš kupovat nový a nový stojí milion, nekonečno peněz. To je fůl.
Zapomuje se! Já jsem akorát ztrácela videa, jestli se vám bylo líbilo. Like a ještě odběr, budu se vám ztrát a u dalšího videa. Čus!